Výstavba kruháče omezila dopravu. Na FAI vzniká workoutové hřiště a Bohumín uvítal nové občánky. Do celostátního finále soutěže Dívka roku postoupila Klára Olšovská z Bohumína a ve zprávách také návštěva psího útulku, nové herní prvky pro děti i nález granátu. Vítám vás. Bohumín koupí sportcentrum v Nerudově ulici. Rozhodli o tom zastupitelé. Za objekt zaplatí 7 milionů 800 tisíc korun. Záznam zasedání uvedeme v síti kabelových operátorů ještě v pondělí 23. dubna od 18 hodin. Vybrané body komentuje zastupitel Martin Čubrt. Rozsáhlá diskuse se vedla o výkupu sportcentra v Nerudově ulici od soukromého vlastníka do majetku města. Rozhodli jste většinou hlasů o vykoupení, ale diskuse byla široká. Ano, to si myslím, že diváci mohli vidět, že v tomto bodu byla diskuze velice široká. Myslím si, že byla i oprávněna ta diskuze. Každopádně za mě si myslím, že bychom měli tu situaci určitě lépe ještě více zvážit, prodiskutovat. Každopádně třeba se také ptát, co je důvodem té situace dnešního sportcentra. Samozřejmě máme tady novou halu, která určitě ubrala sportcentru spoustu sportovních aktivit a spoustu jejich klientů. Na druhou stranu určitě nechceme nikdo z nás, aby sportcentrum nebo vůbec takovéto objekty centrum města chátraly, a proto vzhledem k té situaci současné ve městě si myslím, že jedno z řešení je výkup. Otázkou však je, za kolik, ano, a v jakém stavu ta nemovitost je, případně taky je otázkou, co dále v ní provozovat. Osobně si myslím, že právě tomuto mělo být věnováno více času a určitě více zájmu ze strany vedení města, zejména pak, co se týče stavu této nemovitosti. Myslím si, že ten materiál pro zastupitelstvo nebyl úplně dobře připraven. Myslím si, že měl obsahovat i určitou odbornou analýzu nebo zprávu o stavu, zejména o závada, které tam na té nemovitosti jsou. A samozřejmě ve vztahu k tomuto bych já určitě osobně jako správný a dobrý hospodář, tak jak pořád tady ve městě tvrdíme, určitě jednal o ceně té nemovitosti právě ve vazbě na ty závady, které na té nemovitosti jsou. Myslím si, že ta cena, za kterou to město schválilo a za kterou se to bude vykupovat, je vyšší, než za kolik bychom tu nebo to skutečně koupit měli. Já si myslím, že se najdou horolezci, badmintonisté, matky s dětma tam budou chodit, že bude třeba škaredé počasí a budou tam dělat dětské party, já nevím co všechno. Pokud to nekoupí město, pokud my to nedáme do pořádku, pokud z toho neuděláme prostor pro nějaké sportovní aktivity pro naše občany, prostor bude za a chatrat. Nemyslím si, že úkolem města, aby jsme tady sanovali špatný, nezvládnutý podnikatelský záměr, špatné manažerské vedení tohoto sportovního zařízení. Vysoká cena, to se mi taky nelíbí. Využívání, já si myslím, že je to blíže k centru, takže i školy by nemusely chodit třeba na všechny akce, až do haly, ta je dostatečně vytížená. Také jste probírali návrhy na úpravu rozpočtu roku 2018. Které nejzajímavější body podle vás se tam objevily? Tak opět zde byly nějaké úpravy. Myslím si, že úprava zejména, co se týče dotace, další dotace do Bohumínské městské nemocnici ve výši bezmála 8 milionů korun, by určitě stála za zmínku. Tady si osobně myslím, že byla to takové nutné zlo, když bych to nazval, protože myslím si, že i na doporučení auditora, který prováděl audit v nemocnici, pokud by se toto nestalo, tak vzhledem k zápornému stavu hospodaření, které v loňském roce bylo 11 milionů korun, když tomu připočteme dotaci 18 milionů korun, tak v podstatě nemocnice hospodařila s mínusem 29 milionů korun, jestli správně počítám. A v tu chvíli, pokud by ta dotace těch 8 milionů na ten letošní rok
rok další dotace 8 milionů nešla, tak si myslím, že by se obrovsky snížilo vlastní mění společnosti a v tu chvíli by mohl nastat i klidně úpadkový stav. Začala jedna z místních nejsledovanějších dopravních staveb letošního roku. Bohumín a Moravskoslezský kraj do července vybudují u železáren okružní křižovatku. Práce probíhají za plného provozu, ale s dopravním omezením. Řidiči musí po dobu výstavby počítat s užší vozovkou, semafory i s kolonami. Pondělí 16. dubna stavba začíná. Přechodné značení mění dopravní poměry. Vozovka ve vytížené křižovatce je užší o několik desítek centimetrů a brzy bude prostoru ještě méně. Ve dvou místech také přibyla stopka. Vyzýváme všechny motoristy, cyklisty, chodce, aby dbali zvýšené opatrnosti, protože je to stavba, která se bude realizovat za plného provozu a je třeba trošičku dávat pozor na to, jak se tady budou pohybovat. Jednak je problém s tím, že vlastně ty velká auta mají stížené podmínky pro vytáčení se. Jsme rádi, že se podařilo s krajem dohodnout, že se i na kraji našli peníze a tur akci společně realizujeme. Ale samozřejmě po dobu té výstavby to bude způsobovat komplikace, a které pak budou vykoupeny tím, že budeme mít na té křižovatce klid. Kruhová křižovatka bude mít standardní podobu. Stavba má tři etapy. V té první, v nejbližších dnech a týdnech, půjde o vybudování odvodnění, frézování vozovky, likvidaci původního chodníku a starého veřejného osvětlení. Ten kruhový objezd bude mít střed, který je v současné době jakoby v zelené ploše, to znamená posune se více do té zeleně. Takže cesty, které jsou vlastně revoluční a Bezručova, na ty musí navazovat, takže bude jakoby mírně vychýlen tak, aby ten průjezd byl možný pro všechny vlastně druhy motorových vozidel. Křižovatka je jedinou přístupovou cestou k železárnám, auty extrémně vytíženou. První dva dny, než se systém vyladil, byla situace složitá. Od počátku týdne provoz regulují semafory a vznikají krátkodobé kolony. V nejvíc frekventované časy, jak se ukázalo, to kapacitně nestačí a dopravu proto řídí strážníci. My tady řídíme dopravu od 5:30 ráno do 6, do 6:45 a také od 1:30 tak zhruba do 2:45. Pak už ten provoz není, už je klidnější, tak tady i auta můžou jezdit a řídící semafory. Z metří odsejpá to, nejsou žádné problémy. Máme takovou myšlenku, že bychom v jednom směru, a to je od města směrem potom po Relevuční ulici, ještě před špicí kolem zastávky pustili provizorně dopravu, což by mohlo té křižovatce, která je řízená světly, pomoci. Technicky to možné je, budeme se tím zabývat. Problém by ovšem mohl nastat, kdyby řidič minul správnou odbočku. Návrh je v jednání. Náklady na výstavbu kruháče 7 milionů 600 tisíc korun. Bohumín a kraj se na nich podílí přibližně 50/50. V místě vzniknou taky nové chodníky a dvě nasvětlená místa pro přecházení, jedno s ostrůvkem. Menší lanové dráhy, houpadla i houpačky, prolézačky a další atrakce. Do tří zahrad mateřských škol město instaluje nové prvky. V tomto týdnu firma dokončovala atrakce například v mateřince v Nerudově ulici. Tamní děti už se těší nejvíce na velkou loď s pískovištěm, s kůzavkami a lezeckou stěnou. Kormidlo si vyzkoušeli ještě před instalací. Korábu nebude chybět ani plachta. Podobné novinky putují k dětem do fit školky a Rafíku. Sestavy si vybírali sami vedoucí učitelky s kolegyněmi. Nové venkovní prvky jsou z akátového dřeva, má dlouhou životnost. Město do nových vybavení zahrad mateřinek investuje každoročně. Letos jde o částku 660 tisíc korun. Bohumín a spolu s ním dalších 12 atraktivních míst Karvinska a Havířovska v Nové Omalovánce pro děti. Obce a města se spojily, aby přilákali sousedy k návštěvě. Konkrétně Bohumín vsadil například na areál v hospodu s vyhlídkou, zvířecí farmou a stezkou v korunách stromů. Děti mezi motivy najdou také vyhlídkovou věž v meandrech a železnici.
Omalovánka vyšla v limitované edici, není volně prodejná. Poputuje k nejstarším dětem v mateřinkách. Předškoláci si ji vybarví, mohou vybraná místa v okolí s rodiči navštívit a v září už v první třídě s omalovánkou dál pracovat. Stopy konce druhé světové války na Bohumínsku jsou pořád patrné. Hledač Jiří Mikula ze Šunichlu našel v Kopitově poblíž čistírny odpadních vod dělostřelecký granát průměru 37 mm. Přivolaný policejní pyrotechnik zjistil, že jde o nefunkční kus a odvezl jej k likvidaci. Evakuace okolí nebyla nutná, nikdo se nezranil. Sál s posilovnou oddílu silového trojboje Téje Viktorie patřil silným pažím. Otevřená soutěž v benchpressu neboli tlaku v leže se tady konala už po 17. Letos dorazilo 79 soutěžících, z toho 14 žen. To je nejvyšší účast za poslední roky. Nejlepší výkon v ženské kategorii byl 75 kg. V celkovém hodnocení pak zvítězila Klára Hajčmanová z Animal Powerlifting Team. V mužích se nejvyšší výkony pohybovaly od 200 do 220 kg. Po přepočtu na Wilksovy body zvítězil Patrik Loza z Hradce Králové. Nejlepším bohumíňákem byl Jan Soběslav z Téje Viktorie, benchpress s výkonem 200 kg. Závodníci domácího pořádajícího oddílu obsadili celkově první místo. Pomohly k tomu dvě zlaté a jedna bronzová příčka. Workout, jinými slovy venkovní fitness cvičení, je fenoménem. Sportovní aktivita s vlastní váhou těla nabývá na popularitě a workoutová hřiště pronikají do měst. Od června se k nim přidá Bohumín, který do pořízení nových prvků investuje přes 500 000 korun. Konstrukce už je na místě. Areál brzy uvítá první návštěvníky. Hrazda, bradla, žebřiny, hned několika druhů a další konstrukce k procvičení hlavně břišních svalů. Celkem 16 prvků, zpravidla z nerezu a dřeva. Zejména mladá generace objevuje kouzlo moderního pojetí gymnastiky. Zázemí pro ní vzniká v areálu na Faji. Cvičení na zdravém vzduchu je top. Bohumíně už máme několik takových posiloven pod širým nebem, například v Hobby parku a v Rafinerském lesíku, ale z ankety a zejména z jednání s mládeží pořád zde byl požadavek takového workoutového hřiště, což je speciální fitness centrum, které využívají zejména mladí, ale musím říct, že vlastně věkově to je omezeno až do 100 let. Hospodaření Bohumína v loni skončilo přebytkem a zastupitelé proto uvolnili peníze na výstavbu hřiště už letos. Najednou si zde bude moci zacvičit až 22 lidí. Sestava prvků je součástí adrenalinového areálu na Faj. Mládež si je vybrala na míru. Workoutové hřiště slouží k cvičení s vlastní váhou. Dají se vlastně v tomhle hřišti dělat různé chyby, dokonce i kliky, přítahy. Všechno to má mnoho způsobů. Někdo se třeba postaví do stojky na křivo, na rovno. A vesměs je to opravdu vlastní váha a říká se, že je to dokonce zdravější než posilování s náčiním. Zbývá dokončit zázemí. Původní asfaltobetonový a dnes notně poničený povrch vystřídá v nejbližších dnech moderní dopadová plocha. Do té doby jsou prvky ještě mimo provoz. Jakmile bude hotová, hřiště se otevře veřejnosti. Věříme, že na prázdniny už bude plně v provozu toto nové sportoviště, které doplní lokalitu na Faji a doplní i blízký skatepark. Slavnostní otevření proběhne 23.6. s tím, že tam přijedou borci, kteří tohle to dělají celý život, dá se říct. Bude to mít formu exibice a tihleti lidi ukážou těm neznalcům, co vlastně se na tom dá všechno dělat. Otevření bude narozeninovou párty. V loni postavený skatepark slaví první narozeniny. Workoutové hřiště má rozměry 11x7 metrů. Neznalí nemusí zoufat. Najdou zde návod, jak si správně zacvičit. Natáčej videa z dění ve svém okolí. Ukaž nám akci svýma očima. Pochlub se unikátními záběry. Videa v délce do 2 minut nám pošli prostřednictvím své online úschovny dat na e-mail. Ta nejlepší videa odvysíláme. Všechny B reportéry zařadíme do slosování o zajímavé ceny. Podmínky účasti najdeš na našem webu. Staň se B reportérem Bohumínské televize.
Mezi 10 nejkrásnějšími a talentovanými dívkami Česka je Klára Olšovská z Bohumína. Prošla náročným sítem postupových kol a castingu, aby se už za pár dnů utkala o korunku ve finále soutěže. Náš kraj v ní zastoupí jen 2 soutěžící. Podobný úspěch Bohumín v dívce roku zaznamenal v letech 2008 a 2015. Základní kolo soutěže se letos v Bohumíně pro malý zájem nekonalo. A tak 15-letá Klára zkusila štěstí v Ostravě. Postoupila. V castingu na semifinále měla skoro 50 konkurentek. A prošla mezi 16 nejlepších. Teď je ve finále. 13. Klára Olšovská. Nečekala jsem to vůbec, jak řekli moje číslo a jméno. Úplně jsem se rozzářila. To prostě nešlo popsat, ten můj pocit, to, co by prostě bylo ve mně, to nešlo vyjádřit slovy, to bylo úplně úžasné. Soutěž Dívka roku je pro slečny ve věku 13 až 15 let. Musí zvládnout rozhovor, společnou pohybovou sestavu a volnou disciplínu. Klára sáhla po tanci, kterému se věnuje 12 let. Porota hodnotí také chůzi na podpatcích. Já jsem se toho prvně jakože bála, jaké tam budou ty holky. A pak to bylo úplně úžasné, všichni jsme se prostě skamarádili, vlastně jsme tam i spali na hotelu, takže jsme se vlastně tak spřátelili všechny i tím, že jsme spolu byli na pokoji. A bylo to takové přátelské, všichni jsme si tam pomáhali, bavili jsme se, bylo to super. Klára Olšovská je v letošním ročníku soutěže jedinou zástupkyní Ostravska. Čeká jí studium architektury na stavební průmyslovce v Ostravě, ale víc touží potom stát se herečkou. Nejvíc jí teď zaměstnává Dívka roku. Na finále máme teďka vlastně koncem dubna a začátkem května máme 2 soustředění, kde nás budou připravovat, ještě lépe se zdokonalovat v chůzi na podpatcích, učit nás různé tance, kde pak budeme mít vlastně tu pohybovou disciplínu. Finále 29. ročníku soutěže proběhne v Praze 7. května. Rekonstrukce smuteční obřadní síně ve Starém Bohumíně začíná. Město za ni zaplatí 8,5 milionu korun. V této fázi půjde o obnovu fasády. Kvůli jejím lokálním narušením padla volba na montovaný obvodový plášť. Jeho základem bude rošt s tepelnou izolací, na který se připevní cementovláknité desky. Opravy se dočká střecha i veřejné prostranství kolem. Rekonstrukce potrvá 5 měsíců a provoz smuteční síně částečně omezí. Podle předběžné dohody budou pohřby i několik za sebou probíhat ve čtvrtek, v pátek a případně v sobotu. V tyto dny stavba utichne, aby nerušila průběh obřadu. V dalších letech Bohumín počítá i s postupnou obnovou interiéru. Pátek 13. ve znamení hasičů. Připadá na něj preventivní den požární bezpečnosti a stanice se otevírají veřejnosti. Ke zhlédnutí je zásahová technika a jindy nepřístupné zázemí stanic. V Bohumíně přišly desítky lidí, zejména dětí. Ty si s chutí vyzkoušeli pobyt v zásahovém koši výsuvného žebříku a ještě větší radost měli, když si mohli vyzkoušet proudnici s vodou. Na Karvinsku představili zázemí spolu s Bohumínem také krajští hasiči z Karviné, Havířova a Českého Těšína. Den požární bezpečnosti propaguje požární ochranu ukázkami techniky a preventivně výchovnou činností. Základní škola Skřečoň v ulici Československé armády, Bezručova a na třídě doktora Edvarda Beneše. Ředitelům 4 škol letos končí 6letý mandát. Stávající šéfové Renata Vybraněcová, Adrian Kuder, Darina Ježíšková a Barbora Volcarovičová proto prošli hodnotícími pohovory. Zbilancovali výsledky, ekonomiku, spolupráci s rodiči a představili plány do budoucna. Radní Bohumína rozhodli, že plošné konkurzy na pozice ředitelů vyhlašovat tentokrát nebudou. Ocenili práci těch stávajících a dobré klima ve školách. Plošné konkurzy probíhaly v Česku poprvé v roce 2012 na základě nového školského zákona. Do té doby byli ředitelé škol zřizovatelem prakticky neodvolatelní. Mladí badmintonisté mezi sebou hledali nejlepší. Do turnaje na Faji se zapojila skoro 30 dětí a mládeže z klubu BC Badminton Bohumín a domů dětí Fontána.
Dvouhry nabídlo 5 kategorií. V nejmladší skupině dětí do 8 let vyhrála Nikol Krmášková. Soutěž dětí do 12 let ovládly Natálie Krmášková a Jan Weber. V nejstarší věkové kategorii do 15 let pak nenašli konkurenci Eliška Weberová a Petr Honiš. Všichni vítězové startovali v barvách WC Badminton. Hráči na medailových příčkách si odnesli diplomy, medaile a věcné ceny. Co takhle vzít se sebou na špacír psího kamaráda a udělat dobrý skutek? V útulku v Šunichlu je to od dubna opět možné, a to každou neděli odpoledne. Opuštěným zvířatům můžete pomoci i jinak. K aktuálně poptávaným patří dlouhá vodítka a obojky pro střední a velké psy. Nabídku nalezenců přináší další díl Chceme domů. Dobrý den. Při natáčení minulého dílu nás zasypával sníh. Dneska po dvou měsících tady máme konečně nádherné počasí, které přímo vybízí vyrazit na procházku. A že nemáte žádného parťáka, přijďte si ho vybrat třeba k nám. Možná si vás získá mazel, který miluje drbání a pro pamasek rád udělá ty pravé psí oči. Kříženec Bobby na první pohled vypadá jako čertík, ale brzy možná půjde ke kadeřníkovi. Představuju vám Bobbyho, je to předvánoční nalezenec. A jak vidíte, je to srdečný pejsek, je velice kamarádský. Hodil by se k mladší rodině, která má domek se zahradou. A je to pejsek pořádně chlupatý, jak vidíte, takže bude potřeba péče o srst. Možná by se hodilo nějaké ostříhání. Nový domov hledá také kříženec Bůh plemene. Kostík je kontaktní, kamarádský a veselý. Hodí se k aktivnějším lidem, kteří s ním budou cvičit a vychovávat ho. Je temperamentní a chůzi na vodítku se teprve učí. Stáří psa odhadujeme na 3,5 roku. Miluje piškoty, nepohrdne hračkou a je rozený průzkumník. Reno si na procházce víc všímá okolí než člověka. Nové prostředí chce dokonale poznat. Asi 9 let starý kříženec je hodný, přátelský a s ostatními psy nemá problém. Hodí se k lidem s domkem a zahradou. Mazlení je velkou zálibou Lary. Fenka se ocitla v útulku loni v říjnu. Kříženka je velmi přátelská, miluje společnost člověka a zvládá základní povely, například sedni. Potěšíte ji pamlsky, hračkami i hrou. Lara se hodí do bytu či dovnitř domu. Chůzi na vodítku zvládá. S koncem března platí letní provozní doba a s ní přichází i možnost venčení pro veřejnost. To znamená, že pokud bude příznivé počasí, můžete každou neděli dorazit do útulku a vzít nějakého pejska na procházku i mimo útulek. Venčení probíhá od 14:30 do 17:30. Chtěla bych vás opět poprosit o dodržování pravidel, zejména nepouštět pejska z vodítka, nekrmit je, případně dát jim jen pár pamlsků formou odměny a dodržovat, aby po celou dobu venčení přítomný i dospělý člověk a nejen samotné dítě, jak se to stávalo minulý rok. Rádi vás tady přivítáme. Každý z našich pejsků bude rád za společnost. Z dnešního dílu je to všechno. Doufám, že vás naši pejsci nebo fotky z venčení nalákali přijít se sem podívat a že se u venčení setkáme. Příště se uvidíme zase tady v útulku. Do té doby můžete sledovat naše stránky. Mějte se krásně. Rodina je místem lásky a života, místem, kde láska rodí život. Citát bývalého papeže Jana Pavla II. Je aktuálním zejména rodinám, které se rozrostly o nového člena. Stalo se v prvních měsících letošního roku. Lepší vstup do letopočtu 2018 si maminky a tatínkové snad ani nemohli přát, jak dokládá vítání nových občánků. Už jsem tady, křičím hladě, dej mi láhev s dudlíkem. Paci, paci jako raci, lezu si tu pospátku. V
přednes veršů s tématikou rodiny a dětí. V Bohumíně jimi začíná každý obřad, který patří našim nejmenším. Na školačky Viktorii a Aničku navázala matrikářka Pavlína Ucháčová, která uvítala miminka, rodiče a příbuzné. Obřadem provázel Vilém Banert, předseda Komise pro občanské záležitosti při Radě města. Mějte na paměti, že vám byl osud velmi milostivý, neboť vám už do kolébky položil dar, jeho cenu teprve léty oceníte, totiž vaše rodiče, kteří jsou základním pilířem vašeho štěstí a spokojeného dětství. Jedno z miminek se narodilo v loni v prosinci, zbylá pak hlavně letos v únoru a dvě přišla na svět v březnu. Do pamětní knihy Bohumína byly zapsáni tito noví občánci. Karolína Kocurová, Ondřej Choleva, Daniel Slíva, Tereza Klišťáková, Jan Pětroš, Matyáš Voráč, Vojtěch Januš, Tereza Onísková, Tereza Kuncová, Julie Hašková a Emma Kameníková. Bohumín věnoval rodičům praktický dárek, deku, kterou ocení jejich ratolesti. K tomu přidal album Moje první knížka, do které maminky a tatínkové zapíší, jak jejich dítě roste a jak se vyvíjí. Noví občánci se narodili v porodnicích v Ostravě a v Karviné. Doma ale budou v Bohumíně. Stejně jako další děti, které radnice uvítá v sobotu 16. června při příštím obřadu. Jak vzniká divadelní představení? Interaktivním workshopem pro děti provede v knihovně dlouholetý herec Těšínského divadla Petr Pěnkava. Děti si vytvoří vlastní kostýmy a nakonec nazkouší krátkou hru. V úterý 24. dubna od 15 hodin. Čerstvé potraviny a výrobky regionálních producentů. Za dalším Slezským rinkem se vydejte na náměstí před radnicí ve středu 25. dubna od 8 do 16 hodin. Vstup zdarma. Losování tomboly v 15:30. Vítězství nad plenkami. Alternativní bezplenkový přístup versus klasická metoda. Téma cyklu Zdravá rodina. Seminář pořádá Centrum rodiny Bobeš ve čtvrtek 26. dubna od 10:30 dopoledne. Hodina zpěvu naživo. Oblíbený Jaroslav Uhlíř nabídne písničky nejen z pohádek Ať žijí duchové, Princové jsou na draka nebo Z čerty nejsou žerty. Zazní také legendární skladba Není nutno v kině K3 v sobotu 28. dubna od 16 hodin. V neděli za fotbalem. Další kolo Moravskoslezské divize nabídne duel FK Bospor Bohumín versus Hranice. Buďte u toho. V neděli 29. dubna od 16 hodin. Hřiště za parkem, areál Pavla Srníčka. Sezóna adventure golfu je v plném proudu. Hřiště s 18 jamkami je v areálu Bosporu za parkem. V dubnu otevřené veřejnosti denně od 9 do 19 hodin. Letos to bude 85 let, kdy si Sokolové v Záblatí splnili velký sen. Založili divadlo v přírodě. V okolí bylo unikátem. Ve studiu B na něj vzpomíná Blanka Freitagová, která osobně účinkovala asi v 25 ochotnických hrách. Podrobnosti už za chvíli. Ode mě je to všechno. Děkuji za pozornost a na viděnou. Scháníte hezké bydlení? 15 minut od Ostravy. Zkuste to v Bohumíně. Město pronajímá zrekonstruované a cenově dostupné byty. Čeká na vás bydlení v centru se zábavou i službami na dosah.
Vše máte po ruce, vše je blízko. Moderní kino, akvacentrum, parky plné zeleně, areály pro děti, baby taxi, výlety do přírody a spousta kultury i sportu. Bohumín, město pro vás i vaše děti. Před 85 lety udělali Sokolové v Záblatí první krok k tomu, aby měli vlastní divadlo v přírodě. A jako velmi mladá v něm tehdy hrála a hrávala Blanka Freitagová, starostka Sokola Záblatí. Dobrý den, paní Blanko. Dobrý den. Povězte mi, takže můžu říkat Blanka Freitagová herečka, tak trochu. No, ono to tak doslovně pravda není. Ale v době mých mladých let bych si to i docela přála být oslovená herečka, protože jsem hrála v mnoha hrách a fandila jsem divadlu. Takže je to tak, snad ano. Teď už ne, protože teď už jsem jenom Sokolka. Divadlo v přírodě se nacházelo v Šajnerově háji. Já, abych se přiznal, si dnes nedokážu ani představit, jak takové divadlo v přírodě vypadalo, protože má generace už ho v Záblatí nezažila. Jaké bylo? Co nabízelo? No, v prvé řadě nabízelo velký počet míst pro diváky a my jsme v té době už uvažovali o tom, že postavíme Sokolovnu a ta byla velice nákladná, takže jsme museli hledat něco, co by nám přinášelo jakési zisky. No tak se rozhodlo, že si vystavíme divadlo v přírodě. Bylo to tenkrát, dneska je to ulice, kde je souběžná s tou Bezručovou. Tenkrát se tomu lesíku říkalo Vidlok. A je to takové místní názvosloví, tak se Sokolové rozhodli, že si ho přejmenují na Šajnerův háj, protože v té době zemřel starosta obce Sokolské, pan doktor Šajner. Oni vznesli prosbu, jestli bychom mohli to divadlo tak přejmenovat. No a v té době se nazývá Šajnerův háj a dneska ještě se říká, kudy jdeš, no přes Šajnerák. Vaše předkové v roce 1933 rozhodli o koupi lesíku. Poměrně dlouho zvažovali, zda ano či nikoli. Ovšem první představení bylo přesně 26. září roku 1934. A paní Blanko, to bylo velkolepé představení, protože se hrála Prodaná nevěsta. Ano. Představ se si taková malá obec a malá jednota krátce po svém založení se rozhodla, že si pozve Národní divadlo, že to nemusela být levná záležitost. Takže se pracovalo na přípravách. Ten lesík se zakoupil 2 roky předtím, to se muselo upravit. Vzniklo tam hlediště, byly tam ochozy po obou stranách, vzniklo tam propadliště, muselo být krásné jeviště. Musela se vystavět budova, která byla jako přístřešek pro kulisy, pro židle, lavice a tak dál. Takže bylo to velkolepé. Samozřejmě já dneska, když vidím ty obrázky a vidím tam ty paní, které venkovské ženy, musím říct, které měly každý klobouk, krásné oblečení, pánové v kloboucích, to by dneska už asi takhle nevypadalo. Takže bylo to opravdu velkolepé. A všechno to působilo profesionálně, protože my se společně s diváky díváme na dobové fotografie. To bylo opravdu velkolepé, jak pamětníci vzpomínali na takovou velkou slávu. No, vzpomíná se dodnes na to. Hlavně vzpomínáme prostřednictvím těch alb, která jsem tady taky přinesla. Je to ohromné. No, dneska bychom si do toho asi netroufli, protože by to bylo příliš nákladné. Ale bylo to tak, no, troufli jsme si, my jsme byli největší organizace v Záblatí, až nám to vyčítali, že to všechno
děláme my, ale je to tak. No, lidé fandili tomu, takže byla to kultura i sport zároveň. Bylo takové divadlo v přírodě, konkrétně to v Záblatí, výjimečné třeba v okolí nebo něčím zajímavé než jiná podobná? No, výjimečné bylo tím, že vůbec bylo, protože nikde v okolí takové divadlo není a nebylo v té době. Taky tomu přispělo to umístění toho lesíku, že ten prostor nevyžadoval mnoho úprav, aby to vzniklo jako divadelní scéna. Takže bylo to ojedinělé. Vy jste sama sebe našla na dobových fotografiích, my se na ně také podíváme. V jakých rolích jsme vás mohli vidět? No, já jsem hrála v mnoha rolích, vlastně v každé inscenaci, kterou jsme měli, ale tam v přírodě jsem konkrétně, a na to nejraději vzpomínám, hrála v Čapkově loupežníku osobu Mimi, takže tam si vzpomínám, že jsme měli kulisy, které byly skoro podobné kulisám, které přivezli z Národního divadla z Ostravy. Bylo to na patro, takže já jsem hrála na balkónu a čekala, až tam vnikne za mnou ten můj milý. Takže bylo to ohromné. Pak jsem hrála v našich Furiantech, kde zase byla ta zajímavost, že dokonce na scénu, ne tedy na jeviště, přijeli živí koně, protože jeden náš spoluherec byl synem sedláka, pana Kiki, a ten půjčil koně, no tak přijeli chlapci na koních, že? Takže jsme si troufali do takových odvážných scén. Ochotnické divadlo bylo pro Sokoly v Záblatí vyhledávanou kratochvílí. Já jsem dokonce našel údaj o tom, že jste měli vlastní divadelní odbor v Sokolu. Ano, měli. Ten divadelní odbor už vznikl v roce 1921, tedy při 10. výročí od založení Sokolské jednoty. Ale už předtím se hrála divadla, první divadlo se hrálo už v hospodě u paní Lamžové a jmenovalo se to Sokolská láska. A mělo to zase propagační účely, že abychom získali další členy do divadelních her a taky do sportování. No a tak ten odbor vznikl a začalo se opravdu hrát ve velkém. Tam jsem se dočetla, že v tom období první republiky zhruba od roku 20 do začátku druhé světové války, ale ne úplně, do roku asi 36 až 38, bylo odehráno 110 divadelních představení, což vychází 4 až 5 divadelních představení za rok. Takže to bylo opravdu, to bylo nadšení pro to divadlo, že... Já ještě tak na to vzpomínám. Velké přerušení ochotnického divadla bylo samozřejmě za druhé světové války, ale co se dělo s divadlem v přírodě po druhé světové válce? To bylo takové jako by jeho druhé velké období. Ano, to se obnovilo. Už v roce 46-47 se tam hrálo už zase to divadelní představení. Takže zase se do toho vrhli, protože bylo třeba splácet dluh na Sokolovně, tam je taková jedna zajímavost, že my jsme měli půjčku u České spořitelny, to tenkrát byly obrovské sumy pro nás a během války se to nesplácelo, takže po válce jsme měli, jako kdybychom nesplatili ani korunu, museli jsme začít od začátku znovu splácet celou sumu na výstavbu Sokolovny. A bylo zajímavé to, že lidi půjčovali, darovali peníze, byli ochotni odpracovat určitý počet hodin a kdo nebyl schopen odpracovat, tak platil 2 koruny za hodinu do pokladničky. Z každého jakésiho představení nebo akce se muselo 50% odvádět na Sokolovnu, takže to nadšení tady mezi lidmi bylo. A s nadšením o těch vzpomínkách vyprávíme, jenomže po druhé světové válce se začal naplňovat také osud divadla v přírodě. Jak se jeho osud uzavřel? No, ještě než se uzavřel, jsme byli přičleněni do Bohumínských železáren, jak z cvičební části, tak z divadelní části a už jsme se jmenovali jenom divadelní odbor železáren a drátoven Bohumín. Museli jsme se přejmenovat
tedy ne Scheinerův háj, ale Jiráskův háj, protože doktor Scheiner byl sokol, tak to být nemohlo. Takže to bylo tak a prostě jsme museli začít úplně od začátku, ale nadšení tam bylo, ale když se potom zastřovala ta, ten styl toho jednání s námi sokoly, tak postupně jsme odpadávali, i já jsem odpadala a přestala jsem hrát. Kdy zaniklo divadlo v přírodě? Vlastně zaniklo v těch po 60. letech, v 70. letech už se tam potom nehrálo. Byly po roce 1989 tendence nebo snahy obnovit divadlo v přírodě? No byly, jenomže my jsme museli žádat o vracení majetku Sokolovny a tudíž bychom museli žádat i o vracení toho pozemku, které bylo ve vlastnictví nebo v nájmu lesy Šenov. A my, když jsme vysoudili potom zpátky Sokolovnu, to muselo projít soudním jednáním, a když jsme viděli, i když musím říct, že ta Sokolovna byla zachována ve slušném stavu, to zas všechna čest, ale museli jsme opravovat a opravujeme dodnes, takže jsme si netroufli ještě udržovat ten lesík, protože to by nám prostě někdo vyčetl, že tam máme stromy pokřivené, někde spadne strom, děcka polezou, spadnou. A do toho jsme si netroufli, tak my jsme v restituci o to nežádali. A teď už je to promlčeno. O divadle v přírodě už můžeme mluvit pravděpodobně jenom ve vzpomínkách, protože z něj nezůstalo, pokud já vím, vůbec nic. No vůbec nic. Prostředí zůstal. Ano, prostor zůstal zarostlý. Ještě jsme po 89, asi tak v 90. roce, tam dělali upálení mistra Jana Husa, že jsme tam postavili hranici a sešli jsme se Sokolové, zaspívali jsme si, zavzpomínali jsme, zaplakali jsme si, protože to bylo něco úžasného, kdy jsme po tolika letech zase si mohli sednout v Scheineráku, zapálit hranici a zavzpomínat, takže bylo to krásné. Ale to se nám tak podařilo 2, 3, 4 a pak už ten entuziasm zanikl a jaksi jsme toho nechali a vrhli jsme se na opravu a údržbu Sokolovny. Mohli bychom na chvíli snít. Budeme si představovat, že mám tu možnost, můžu kouzlit. Vrátíme čas zpátky, vám bude znovu 20 let. Jakou divadelní postavu byste si ráda zahrála, kdyby to ještě šlo, nebo divadelní hru? Já vám řeknu, moje takové touhy zahrát si v některé divadelní hře byly vlastně naplněny. Protože jestliže jsem si zahrála u Čapka, kterého mám velice ráda, u Stroupežnického v našich variantech, u Gazdinu Robu, no tak kdo by si nepřál takovéto role mít. Takže mně byl ten sen splněn. Říká Blanka Frajtagová, starostka Sokola Záblatí, se kterou jsme dnes zavzpomínali na divadlo v přírodě. Děkuji za vaše vzpomínky, paní Blanko. Naschledanou. Naschledanou. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa. Výpravní budova železniční stanice v Novém Bohumíně pochází z roku 1860. Byla postavena na místě původní staniční budovy už z roku 1847, kdy do tehdejší stanice Šunichl Bohumín nádraží přijel první vlak severní dráhy císaře Ferdinanda. Dodnes je Bohumín významným železničním uzlem a právě i přivedení železnice na území tehdejšího bažinatého lesa dalo vzniknout samotnému centru dnešního Bohumína, městské části Nový Bohumín. Nádražní budova v novorenesančním stylu byla do dnešní podoby přestavěna v letech 1902 až 1904. Stanice se pyšní štukovou výzdobou. Generální oprava celé budovy pak proběhla v 90. letech minulého století.